vážení posluchači, dovolte mi, abych vás srdečně přivítal u přímého přenosu ze setkání příznivců webu Nová republika, který se koná v Berouně. Dnes je 28.8.2021. Hezký poslech. Dobře, Martine, děkuji za uvedení. Já také naše posluchače zdravím z Berouna, z pivovaru u Medvěda, kde je setkání příznivců a donátorů média Nová republika. Vzhledem k tomu, že ještě 16 hodin a ještě zde nezačal žádný projev ani uvedení, tak berte prosím tento vstup jako takový zahajovací. Získat moc, pozornost, slávu, jak den a noc se v lidní střídají, tak hrozně moc volajíc po právu, že vše má strop opomíjejí. Možná už nic nebude jak kdysi. A možná se jeden bude druhýho bát. Staly se z nás zavřený krysy. S duší zlomenou zůstali tiše stát. A časů budoucích začalo se hrát o posty vedoucích ve vašich hrách. Veřejnost matoucí jsme myší pokusnou a do těch beroucí do práce hrát. Lidi jak najatka, vir jako zbraň, to je jak pohádka, co chceš mi zdaň. I loutko zvolená jednou se narovná, i pravda zlomená. I pravda zlomená. I pravda zlomená. To bude pan Jiří Korza, ale on už zřejmě je na cestě, takže nebudeme na něj čekat a začneme rovnou. Poprosím jako prvního, aby promluvil otec zakladatel webu Nová republika, pan Ivan David, a aby nám řekl, co vlastně sledoval tímto samizdatem. Děkuju. My jsme v roce 2013, kdy jsem měl takový nápad, že bychom měli dát dohromady alternativu k tomu vývoji, který pozorujeme v České republice a který nehodnotíme jako příznivý, to znamená bez nároku na realizaci, bez ohledu na to, jestli někam kandidujeme nebo nikoliv, že bychom hledali společně nějakou alternativu. Oslovil jsem zadu odborníků, nikdo mě neodmít, ale jak už to tak dělá, tak potom, když jsme se dohadovali o tom, kdo se jak bude podílet na té práci, tak většinou mi říkali, že
mají docela zajímavé zaměstnání, nebo že mají možnost vystupovat v televizi, nebo že by měli nějaké problémy v rodině, kdyby se tedy paktovali s někým, kdo teda hledá jako alternativu, takže z toho skoro všichni vycouvali. A ta nová republika měla být podpůrný vér této aktivitě. Republika byla úspěšná. My máme čtenost asi kolem 25 000 připojených počítačů denně, abych tak řekl. A protože ty čísla kolem těch 45 000, tak to jsou zobrazení. Takže to a tento počet roste jenom minimálně, ale je potřeba si uvědomit, že mezi tím vyrostlo desítky podobných webů, které mají podobné zaměření a některé z nich mají velmi kvalitní obsah. Takže v podstatě toto, co se v současné době realizuje, můžeme pokládat za úspěch. My se naprosto nevzdáváme nějaké snahy hledat jaksi méně chybné cesty, abych tak řekl. Nicméně hlavním úkolem máme publikovat věci, které u nás jsou opomíjeny, které nebo ze zdrojů, které nejsou brány vážně, ačkoliv by si to zasloužili a podobně. Čili to je tedy náš hlavní záměr a kromě toho tedy, že tam je řada originálních článků, tak stále samozřejmě převažují ty články, které chceme, aby se šířily, protože ne všichni každý den sledují všechny weby, které jsou, řekněme, alternativní. Problém samozřejmě máme s tím, že již po krátké době nám Google vypověděl možnost uplatňovat reklamu z Google. Později teda nás vyškrtly zprávy, takže ta reklama je dnes velice omezená s celkem nepatrným příjmem kolem 1 000 korun měsíčně. Původně to bylo kolem nějakých 10 000, což je celkem slušný příjem. A my pracujeme dnes v tom složení, které znáte, to tedy jsem já, Václav Dvořák a Lenka Procházková. Byli bychom rádi, kdybychom našli další spolupracovníky. A v současné době, jak asi víte, tak jsme přešli na nové technické řešení, které by mělo být jaksi lépe chráněno před cizími zásahy, ačkoliv s tím jsme se celkem moc nesetkali. Setkali teda, ale ne v pasivní formě. A mělo by tedy umožňovat také daleko pestřejší způsob tedy spolupráce s tím webem. Technické podrobnosti vám potom řekl Václav Bozák, kterého tam vidíte za kamerou nyní. A já bych vám v následující době potom řekl něco o působení v Evropském parlamentu. Samozřejmě v jisté obecné formě nebudu zabíhat do podrobností. Já jsem v zemědělském výboru, ačkoliv jsem lékař, a to z toho důvodu, že dvě volební období předtím za Českou republiku nikdo v zemědělském výboru, který pokládáme za velmi důležitý, nebyl. My jsme tam z České republiky tři, ale samozřejmě se jaksi neschodneme v tom, kam má zemědělství směřovat. Já jsem v zemědělském výboru za naší frakci Identita a demokracie takzvaný koordinátor, to znamená, že mluvím za skupinu poslanců, kteří jsou členy tohoto výboru za tuto frakci. A asi polovina jednání se organizuje pouze s těmi koordinátory, takže mám přístup k informacím větší, než kdybych tedy byl zároveň členem zemědělského výboru.
A jinak jsem tedy náhradníkem ve výboru pro životní prostředí, což je vůbec největší a v úzovkách nejprestižnější výbor v Evropském parlamentu, protože, jak víte, tak se připravuje celá řada projektů, které mají zásadním způsobem změnit náš životní styl, naše životní a bohužel i sociální podmínky, bohužel tedy ve smyslu zhoršení. Takže s věcmi, které přesahují tuto oblast, se setkávám jenom při plenárním zasedání, kde se hlasuje i o věcech, které vycházejí z jiných výborů. Něco bych vám řekl celkem v jednoduché formě o struktuře orgánů Evropské unie. A to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct na úvod. Chtěl jsem říct, že tady vystoupí Petr Hantl, Jiří Kobza. Zvali jsme ještě další členy, kteří řekli, že to zváží, ale nemáme informace, že by dorazili, nebo lidé, kteří tady se zabývají publicistikou. A doufáme, že budeme mít nějakou přímou odezvu. My samozřejmě nějakou odezvu máme na tom webu, ale chceme nějaké podněty také od vás, tak abychom mohli tu práci lépe nasměrovat. Tak. Já bych předal teďka slovo Václavovi, jestli to lze. Asi bychom se měli představit, pan doktor už se představil i profesně. Já jsem dokumentarista, vystudoval jsem FAMU. Ke konci své profesní dráhy jsem se potom zabýval balkánskými válkami. Natočil jsem film Úplné Kosovo, který patří opět k trezorovým filmům České televize. Ono vysílal jednou a v podstatě ho nenabídla ani do poměrně, poslala ho ani na ten festival, nic. Prostě ten film ignorují celou tu skutečnost okolo Kosova a okolo prostě těch posledních válek, které chtěli svést všechno na Srby. Před 7 lety jsem byl vyzván Ivanem Davidem, abych mu pomohl s Novou republikou. Bylo to tak náhodné, protože on tehdy se chystal na dovolenou ubět autem v Francii a najednou o ten dopis se nikdo nestaral, tak jsme ještě s kolegou Jubaníkem se na to vrhli a zrovna jsme přišli do chvíle, kdy na Ukrajině se začalo stahovat mléky. A v podstatě ta ukrajinská krize, kdy jsme každý den dávali zprávy a hlavně komentáře k tomu, co se děje, a konfrontovali jsme vlastně ten pohled, který mám tady předestínil mainstream a vlastně se to odehrávalo ve všech státech na to, tak jsme ukazovali tu druhou stranu. A to najednou zvedlo tu čtenost Nové republiky asi na trojnásobek. A od té doby se držíme docela dobře, až na to, že prostě v té diskuzi, která byla velmi otevřená, a někteří si to velmi pochvalovali, že to je jedno z málo míst, kde ta diskuze je vlastně přístupná komukoliv, tak se objevili prostě samozřejmě lidé, kteří to chtěli zničit. Já nevím, vy jste pravidelní čtenáři, tak jistě jste si všimli několika individuů. Někdy to dokonce vypadalo, že jsou, že to je organizace, protože ty trolové, kteří si vzali jako za úkol, aby nám vysvětlili, jak to vlastně ve světě je a kde je ta mluvná správná pravda, tak ty používají podobné metody, ale proto jsme taky přišli na nový systém. Bylo to teda jeden z těch důvodů, druhý důvod byl, a ten byl podle mě ještě důležitější, že jsme se vlastně zbavili závislosti na Google. Protože ten blog, ten systém, na který jsme do teďka vlastně vydávali Novou republiku, byl součástí Google a jak jistě víte, Google prostě podobně jako další sociální sítě a vyhledávače cenzuruje. A nám už hned v roce 2014 vlastně zrušili reklamu.
museli jsme přejít pod český vyhledávač Seznam. Tam jsme vydrželi asi 3/4 roku a opět jsme přišli o reklamu, protože jsme byli označeni za manipulativní a desinformační a buch jaký web. Prostě to, co dáváme na sklo počítačů, tak se prostě nikdo nikdo nelíbí. Nelíbí se hlavně těm, kteří z pozadí vlastně řídí tu naši společnost, a to jsou teda lidi ze zámoří, co se budeme povídat. My jsme dneska stavu kolonie, a to jak hospodářsky, tak vlastně kulturně. A Nová republika by právě chtěla tohleto jakési embargo na informace rozbíjet a konfrontovat to jejich, výklad příběhu světového s tím kritickým hlasem, který tomu oponuje. Takže jsme měli označování jako přátelé Putina, Emelský, Nokia a tak dále. Ale my z Ruska dáváme komentáře, které mají ukázat myšlení ruský elity dneska, a my příliš nestraníme nikomu, ale doplňujeme to, co média opravdu zamlčují nebo překrucují, tak se to snažíme přinést na nějakého plastičnějšího obrazu skutečnosti. Velmi jsme rádi, že máme stále tým teda čtenářů, kterých není málo, je to buď těch 12 tisíc do 25 tisíc. Vždycky nám stoupuje ta čtenost, návštěvnost ve chvíli, kdy se něco děje. Afghánistán, Bělorusko, Navalny. Je vždycky nějaká taková aféra v Prvětice. Prostě vždycky nějaká taková pohádka, kterou ti naplnit do hlavy, tak velmi rádi teda se s tím konfrontujeme a ukazujeme s ověřeným zdravím, že to mohlo být jinak. Jsem chtěl jenom technicky říct, že my zatím, protože to máme půjčeným pár dní, ještě dochytáváme s těmi našimi ajťákama poslední chybičky. Malý dneska jsme zase tam jednou takový opomínky našli. A jediná velká změna pro vás jako pro čtenáře je to, že se musíte registrovat. Ta registrace vlastně může být až anonymní. Jo, ale je tam potřeba vždycky k tomu věku, který tam vystupuje, mít autentický jeden třeba e-mail, telefon a tak dále. Je to jenom při registraci ten telefon. Já už to potom zase běhá anonymně, ale na to domluvíme, že když se tam objeví někdo, kdo nám chce rozbít tu diskuzi, kde je vulgární, nadává a tak dále, nebo si vymýšlí, blábory, zavádí nesmysly, tak ho můžeme vyblokovat. A můžeme vyblokovat třeba na měsíc jako první strahu, nebo mu to můžeme dát třeba jen na týden, ale taky na všechno, na furt. Jo, takže tohleto poličně ten nástroj máme a myslím, že ta diskuze teď za ty poslední dva dny je přece jenom už méně taková ta expresivní, se tam lidi střetávají kvůli oblastem, protože tam dost často se lidi ukážem, dávají si a tak dále. Tak to zatím se neodehrává a budeme dělat všechno pro to, aby ta diskuse prostě byla otevřená, ale slušná. Jo. Nevím, myslím, že potom bude čas na nějaký dotazy, velmi rádi vám zodpovíme. Budeme i rádi, když budete mi připomínat k tomu webu, protože my se snažíme tam udělat kolonku třeba podcastů, to znamená těch zvukových záznamů, které si můžete nahrát, si to třeba do auta nebo při práci si to pustit. Nemusíte koukat na obrazovku, můžete prostě volně procházet s nějakým přístrojem, třeba i v
ve svým volnu nebo pracovním volnu a uslechnout si prostě názory, které jsou prezentované jako audio záznam. Takže to se budou učit, je tam na to kolonka. Pak vám budou chtít doporučovat knížky. Petr Žantovský třeba každý týden doporučuje nějakou knížku přečtení, většinou jsou to zajímavé knížky. My se budeme snažit taky tyto knížky vám představit a přes e-shop si to budete moct objednat a dostat. Určitě do toho e-shopu budeme dávat ještě další věci. Zatím tam teda je jenom pár knížek, ale chceme tam dávat i nějaký takový pomníkový souvenýr a tak dále, tečka, prostě nějakou identifikaci s Novou republikou. Ale možná podělit ještě další věci, co by se vám hodili, abychom prostě obhospodařovali. Důležitý je, že hledáme prostě spolupracovníky, takže přece jenom tý práce přibyde a už všichni máme léta, takže ta naše výkonnost není taková, jak byla třeba ve 20, 30 letech. Takže budeme rádi, když nám někdo pomůže. To je zatím všechno a já bych předal Lence Procházkové slovo. Ale výkonnost není taková, ale odpovědnost je mnohem větší, takže se to doplňuje. Říká se, že Nová republika patří k takzvané alternativě, nebo k alternativním médiím. Já bych zavedla spíš pojem paralelních, protože my de facto suplujeme práci, kterou mají vykonávat veřejnoprávní média. Mají to daném zákonem. A jsou tu zástupci dalšího paralelního média a to je Svobodné rádio, tak já poprosím šéfredaktora pana Vladimíra Kapala, aby se dostalo naše příznivce. Vladimíre. Jo, já zpravím. Máme tady dobu, kdy Brně naplňujeme slova knihy 1984, kdy pravda se vyznává za lež, ale za pravdu. A právě proto by ta lež a pravda se ukázaly opravdu tak, jaké jsou, tak jsou tady ty paralelní, říká Lenka, alternativní, já tomu říkám pravdivá média. A máme tady dobu, kdy se slovo vlastenectví, láska k vlasti, odpovědnost, slušnost, stává pomalu pejorativním a stává se to nadávkou. A já tomu říkám, že je potřeba se vrátit v historii, protože já mám rád historii, do doby národního obrození. My všichni, kteří se v těchto alternativních médiích pohybujeme, tak jsme takoví písmáci, takoví obroditelé, protože se snažíme všem lidem, kteří na to mají zájem, mají chuť nás poslouchat, mají chuť nás číst, nebo novou číst, tak všem těmto lidem otvíráme oči. Je to těžká práce. Říkal o tom, mluvil o tom už předřečný. Nepřál bych vám číst a slyšet všechno to, co nám říkají. Jenomže právě stejně tak, jako kdysi ti naši čeští obroditelé se nenechali odradit a nakonec to vyhráli, tak já věřím, že zásluhou těchto alternativních médií, pravdivých médií, se bude otevírat oči, nebo budou otevírat oči čím dál tím víc lidí a že nakonec opravdu přestaneme být tou strašlivou, ponižující kolonií, přestanou nám vládnout lidi, kteří si nezaslouží, aby nám vládli. Konečně tady nastane doba, kdy pravda bude skutečně pravdou, lež lží a ti, kteří budou tu lež prosazovat, budou po zásluze potrestáni. A proto si velmi vážím všech těch, kteří podobně jako Ivan David, Lenka Procházková a pan Bořák se pustili do Nové republiky.
Svobodné rádio je mediálním partnerem hned od začátku Nové republiky a Nová republika mediálním partnerem Svobodného rádia. A tak přeju Svobodnému rádiu, tedy nám, kteří v tom pracujeme, ale i Nové republice, čím víc dobrých přispívatelů a hlavně dále a dále rozšiřování okruhu těch, kteří to čtou. Takže jsem rád, že jsme tady byli pozvaní a přejeme si všichni, co tady sedíme určitě, aby nám ta naše práce přinášela užitek. Děkuju. Vladimirovi je pravda, že po národním obrození mluvíme často, že se to nabízí. Nicméně ti naši obroditelé někdejší na to měli víc jak 100 let a my na to nám se čas krátí, takže musíme ten čas využít do poslední chvilky. Blíží se volby taky, že, což bude přelomové tentokrát, ale teď bych pozvala k mikrofonu našeho kolegu sociologa Petra Hampla, který je častým přispěvatelem, píše nám pravidelně své měsíční eseje a přebíráme i jiné jeho články uveřejňované na zpřátelených webech, takže prosím. Takže dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítám vás ve své domovské hospodě. Ještě někdy jsem vás tady nevěděl, mám z toho radost. Já jsem si připravil takové povídání, které určitě výrazně přes hodinu, ale protože nejsem zase až takový aspek, tak rozumím tomu, že nemůžu tady teď hodinu ani něco mluvit, takže řeknu z toho jenom takový velmi stručný výcud a pak se ho celé můžete přečíst na Nové republice. A je to vlastně o tom, proč tak hodně podporují Novou republiku. Nevím, že tam píšu, ale že jsem žádal všechny své přátelé, aby přispěli do sbírky, že sám jsem dal opravdu nejvíc, kolik si může nezávislý spisovatel dovolit. Proč? A ještě kdybych to měl kus dál říct, to, co vidím jako podstatné, je asi tohle. Je čas, abychom si na ty elity a Českou televizi a vedení Evropské unie a globální banky a všechny tyhle ty věci, abychom se na ně přestali dívat jako takovým pohledem kravíka, jak se dívá na kobru. Jo, ta fascinovanost tím zlem a ta fascinovanost tou nesmírnou silou, která, ano, je to oprávněné, ale nic nám to nedává. Cítíme se hůř a nepřispívá to k tomu, že bychom byli takový efektivnější. A já tenhle postoj hodně vidím někdy u sebe, někdy u jiných lidí, v akademických kruzích, v alternativě. A je to špatně. Potřebuje se na ní dívat asi tak, jako se dívá velitel malého vojenského oddílu na tu velikou armádu, když přemýšlí o tom, kde má ty slabiny. Jo, to není o tom nechat se fascinovat tou jejich silou. Je to o tom hledat slabiny. A já vždycky, když přednáším u elita, vždycky se snažím i tyhle ty věci dávat, protože to je to přece podstatné. Ne to, že oni jsou silní a zlí, to víme. To bychom se nemuseli znova scházet a znova každý den číst něco dalšího a zjišťovat, že mají nějaký další dělatelský plán. Mají příští týden zase a za měsíc zase. Jasně. Ale jedna věc je, jestli tam jsou nějaká slabá místa. Druhá věc je, jestli, jak to udělat, abychom my byli silnější. Abychom my do těch slabých míst dokázali házet písek a dokázali se nějak pohnout. A tím se zase dostávám k Nové republice. Protože já jsem roky měl takovou představu, že cokoliv, co je proti České televizi a co je alternativní, nebo jak se to říká paralelní, že tedy nutně musí dobré. Ale dneska, když vidím vývoj ve Spojených státech, na Slovensku a dalších zemích, tak mám za to, že když se ta alternativní média dělají hodně špatně, tak že naopak můžou ještě škodit, že můžou ještě poškodit to opoziční hnutí. My potřebujeme dobrá alternativní média.
a to není to též. A tím se dostávám znova k tomu, proč podporuji novou republiku a řeknu tady takové tři klíčové body, které dle mého soudu by měly mít alternativní média, aby opravdu pomáhali, aby opravdu budovali budovat hnutí odporu a ne, aby nakonec tomu ještě, jak to říct, jako dávali údery z druhé strany. A mám to, že takové tři věci. První věc, média a ta alternativní média, potřebujeme k tomu, abychom se dozvěděli pravdu. Abychom věděli, jaká je skutečnost. A jsou dvě možnosti, jak se nám to může zastřít. Jedna věc, jedna cesta je to cenzurováno. Druhá cesta, ztratí se to v zábavě blbostí a tisíců různých zpráv, které některé jsou pravdivé, některé nepravdivé, některé je zmatené, ale to nedokážeme najít ty střípky, jak to opravdu je. To, co já čekám od dobrých alternativních médií, je, že budou střídit informace. Že tam neprojde každá blbost, že to budou ověřovat, že když někdo něco, ať už nějaká blízká nebo jiný, vypustí nějakou dezinformaci, protože takové věci tady fakt kloují, že se to nám neobjeví na tom portálu nebo na té stránce, protože si toho někdo všiml. Někteří to možná už četli, já jsem před pár dny dostal zprávu takovou velice dramatickou o Sochnách, vydanou panem, tuším, že Bílek, že se jmenuje vedoucím Národního památníku Národního písemnictví. Ale než jsem to poslal dál, tak jsem měl taková jedna věta, jsem to nezná na konci. A poslal jsem to tiskové mluvčí toho pána. Jeden z dotazem, jestli to je opravdu od něj. A druhý den jsem dostal informaci, že není. Někdo si to prostě vymyslel. A to je tak snadné, to dostanete, ono to zní docela věrohodně. Už to jede, už to jede. Prostě k tomu jsou dobrá média, že nedávají na stránku všechno, že to opravdu třídí, kontrolují a já si to můžu na Nové republice přečíst a nemusím chodit na čtyři americké servery, abych se dozvěděl, co ten Donald Trump opravdu řekl, protože vím, že to někdo udělal za mě. To je hodně důležité. Druhá věc, co s tím souvisí, všichni máme tendenci preferovat to, co, tak jako s čím souhlasíme, co se nám líbí, co potvrzuje náš pohled na svět. Já to mám taky. Ano, Česká televize to má extrémním způsobem. Ale ono se tady za poslední roky párkrát stalo, že oficiální média i alternativa zcenzurovaly se mnou informace. To se k nám vůbec nedostala. My to každý dělal z jiných důvodů. Když se vám tady zeptal se o operace Speedward v Americe, což byla nejdůležitější věc z posledního roku Trumpova působení, pravděpodobně to neznáte. Protože Česká televize to zamlčela, protože to je Trump, Trump se přece musí cenzurovat, to je zlý člověk. A česká alternativní média to cenzurovala, protože to narušuje určitý obraz o Donaldu Trumpovi. A podle mého je to škoda, že pak se budeme rozumět tomu, co se děje. Takže to je jedna věc. Druhá věc, mám za to, že je velice důležité, aby alternativní média nebyla bulvární. A já připomenu, že před nějakými 20-25 lety, když jsem správně jezdil metrem a viděl jsem ráno jet třeba budoucí do práce, tedy ještě byly dokonce v Praze fabriky, takže dělníky, tak často ten dělník měl dvoj noviny. Měl tam Glecka a Právo typicky. Jo, v Glecku si přečetl, které celebrity vypadou prstou nebo něco takového, nebo doma na velmi lence. A v Právu si přečetl ty věci o politice, o společnosti. A byl zvyklý na to, že v Právu jsou jiné věty a komunikuje se jinak, než v tom Glecku. Já mám velikou obavu a hrůzu z toho, když vidím, jak podstatná část alternativy jde tím směrem Blesku. Vyplňují se takové jako jednoduché informace, takové jako hodně senzační, zkracují se věty, nedávají se myšlenky, které jsou složité, a on to vede k tomu, že lidé si odvyknou přemýšlet. Aby se neodvěděli, jak tady v opozici nebyli zvyklí přemýšlet. Aby chtěli jenom tu zábavu, nebo tu senzaci, nebo nechat se tak jako těma emocema, že zase se rozvíme, co zase ty elity udělali děsivého a teď nás to jako vezme za srdce a jsou to dva odstavce, jednoduchá slova
Ale on to potřebuje rozumět hlouběji a potřebuje si cvičit mozky. Protože cvičit mozek, to je stejně jako cvičit svaly. Když ho necvičím, tak mi, tak prostě mi zakrní. A i pro mě, který jsem zvyklý číst těžké texty, tak já to taky tak mám, že když otevřu webovou stránku, a teď to má 12 odstavců a jsou tam ještě nějaké tabulky a jsou tam těžká slova, tak mi to zkazí náladu v tu chvíli. Opravdu jako cítím se nic. Jo, chtěl bych tam mít jednoduché titulky, dva odstavce, krátké věty, senzační slova. No ale tak doprčit, jako to je přece odpovědnost těch, kdo dělají taková média, že nepůjdou jen po počtu kliků, ale půjdou také po tom, aby se mě pracovali, aby mě pozbuzovali. A prostě média, která nás budou pozbuzovat, která budou dělat z chytrých lidí ještě chytřejší lidi, která budou přinášet docela složité věci. A zase za tohle klobouk dolů Nová republika takové texty často má. Má tam i ty hodně dlouhé, složité texty. Je to perfektní a potřebuje to obecně všude. A pak mám takový třetí bod. Mám za to, že opoziční média by měla být ideologická. Vím, že to zní divně, ale měla by prezentovat určitý pohled na svět. Ideálně různý. Jo, prostě když si přečtu nějaká teď Novou republiku a přečtu si nějaký jeden tam protiproud, který je spíše katolicky ladělý, tak to bude jiný pohled. Ale každý bude svůj pohled, svoje vysvětlení světa, svoje hodnoty a můžu tam stavět. A já tohle to vidím jako takový veliký protiklad proti konceptu, kterému se říká konspirační. Teď hodně tady rezonuje takový starý citát Hanek Arendtové, který říká, ideologie jsou pro lid, konspirační teorie jsou pro chátru. A to není to, že chátra jsou nějaký horší lidé, hloupější lidé z horších rodin nebo něco takového. To je způsob chování. Já Hanko se můžu chovat jako chátra, já Hanko se můžu chovat jako součást lidu. Je to o tom, jak myslím, jak jsem zaměřený. A zase, to není to rozdíl estetický, je to rozdíl v tom, že lid, to je masa, která je občas schopná vidět svůj osud, chátra, to jsou ty podobně mocných, po kterých se bude šlapat, kteří budou navštvaní a spekulují, ale stejně nikdy se dokáže. Nechcem být ti, kdo budou naštvaní a vzteklí a nikdy se dokážou. Nechcem být ti, kdo mění svůj osud. A taková ta klíčová, já bych řekl, ten klíčový rozdíl je v tom, že ideologický pohled hledá zákonitosti, pravidla a morální pravidla. Co má být, co nemá být, proč se to děje. Byl typický ideologický pohled, který se zastávám já, říká, že lidé, kteří jsou místní, vlastenečtí a tak dále, mají tendenci být o něco postivější, než lidé, kteří pracují pro globalistické kruhy. Takže když se objeví něco, co přišlo z globální úrovně, mám apodivé tendenci být nedůvěřivý. To je můj ideologický pohled. Ale to jiný pohled, než když budu vytvářet fantazijní teorie o nějaké partě, která sedí do sklepě, tam znásilňuje malé děti a přitom já nevím, co dělat. Rozumíte tomu rozdílu? A on, jestli budeme myslet ideologicky, to je něco, co je dlouhodobé, co umožňuje akci, co umožňuje vymýšlet nové věci. To, jestli je nějaká parta v Davosu vymyslela něco odporného, co, jak na to budeme reagovat, co budeme dělat? Může být maximálně naštvaný, můžeme se o tom pozbuzovat, jít domů, zvládit manželku nebo něco jiného, abychom si nějak jako vytloupili ten vztek, ale nic, nedokážeme nic. Sami potřebujeme rozumět principům. Pokud rozumím principům, můžeme přemýšlet o tom, jak ty principy změnit, jak vypnout mechanismy. A jestli to udělal pan Rockefeller, nebo tam pan Rothschild, nebo pan Gates, že nám to pomůže. Takže čekám od médií, že budou ideologická a někdo konspirační. Rozumím tomu, že je svoboda projevu, ano, že někdo bude i konspirační média, získá tím víc kliků, ale to, co já chci podporovat a co mám za to, že je důležité, aby existovala velká opoziční média, která jsou ideologická. Stejně jako česká televize ideologická, stejně jako média pana Bakaly jsou ideologická. To je v pořádku. Naše ideologie je opačná, náš pohled je opačný, díváme se na to z druhé strany. Takže to jsou ty tři body.
mám za to, že pod těmi média, která jsou, která šíří informace a pomáhají nám opravdu najít pravdu, pod těmi média, která nebude bulvární, a pod těmi média, která budou ideologická. Jestli se tohle podaří, jestli tady vznikne taková velká média, tak mám za to, že potom může opozice uspět. Z druhé strany vidím země, tak je velká Slovensko, kde je spousta alternativních médií, a ta média taková nejsou, a vidíme, co se na Slovensku děje. To je mluví Kisku, tu Čaputovou, a ta opozice je úplně bezmocná. Takže prosím, dámy a pánové, podporujte média, která jsou taková ta pozitivní, budující, kdy jsou alternativní. Děkuji. Tak moc děkuji Petrovi za jeho skvělý projekt, který si připravil, a já vždycky ocením, když někdo je poslaný na takovouhle akci a má tam mluvit, že se to připraví dopředu, protože pak to má hlavu a patu a on ví sám, co říká, proč to říká. Má velkou pravdu v tom, že klesla úroveň a médií nejenom teda po stránce obsahové, ale i formální, co se týče jazyka, schopnosti čtenářů soustředit se na text, tudíž rezignace autorů na to vytvářet nějaký složitější text. Ono to platí i v literatuře, což jsem toho svědkem, když už asi před 15 lety jsem měla čtení Národní památníku síní Boženy Němcové a četla jsem maturantům nějakou svoji novou povídku, kde bylo hodně narážek na Remarka, aniž by tam padlo to jméno, a byly to humorné věty a oni nareagovali. Já jsem to tedy statečně dočetla, pak jsem šla za těma profesorkama třídníma a jsem říkala, aby už nemáte v osnovách Remarka, a oni říkali, no máme, oni se to naučí, co napsal, ale nikdy tu knihu neotevřeli, takže oni nemůžou pochopit tu vaši větu, že měl vyrobený zapalovat ze staré patrony, a to jim nic neříkám, že oni nesmají ten styl, že? Tak tehdy jsem si říkala, že vlastně i autoři stojí na rozcestí, zda se mají přizpůsobit tomu komerčnímu požadavku, aby prodali ty knihy, anebo zda si udrží svoji úroveň a klesne jim čtivost a bude klesat nějakou dobu. Takže po takzvané revoluci moje knihy měly náklad třeba 20 000 a prodají se, a dneska jsem ráda, když je to 2000 a pomalu se prodávají třeba zrovna na takovýchto akcích, no, jedné za druhou pomalu. Tak to jsem se zapovídala. Teď bych ráda přidala slovo našemu hostovi Jiřímu Kobzovi. Jsem moc ráda, že přijel, a chtěla bych upozornit ještě, než mu předám mikrofon, že pan Kobza kandiduje za SPD v Praze a je na neuvěřitelném čtvrté místě, takže vy, když jste z Prahy, máte možnost kroužkovat, což je skvělá metoda, jak tu kandidátku posměnit. Já jsem se přihlásila do volební komise do Prahu 3, takže tam to ohlídám v tom okrsku. Dobrý den, dobré odpoledne. Já děkuji moc za podporu a za hezká slova. Já jako jeden ze dvou aktivních politiků, kteří jsou tady, tak musím říct, že nezávislá média v podstatě jsou pro nás nezbytná, jsou to nepominutelná, protože teď, jak víte, dochází k utahování cenzury. Navštívila nás madame Jourová, která přinesla právě tu teorii o boji proti dezinformacím, jak se dneska říká cenzuře. Jo, do toho přišel pan Hamáček s předsudečnou nenávistí, máme různý hate speech, fake news a takovýhle krásný slova, který spousta lidí ani nechápou, co znamenají. A navíc ještě
se začínají objevovat už doloženě politické procesy, protože svoboda slova, která tady byla taky zmíněna, tak začíná dostávat právě pod tlakem z Evropské unie a jejich nosledů tady u nás začíná dostávat pořádně za uši. První takový nejznámější příklad je vlastně odsouzení Michala Krafta, to je asistent poslance Foldyny, který se vyjádřil v tom smyslu, že migrační vlna měla být zastavena vojenskými prostředky, za to dostal podmínku. Další proces, který je zatím neotevřený, ale který čeká, je proces s poslankyní Karlou Maříkovou, která se dovolila, že napsala na Facebook, že byl velký z toho zeleného šílenství, že byl tlak vlastně na to, že se musí všechny nepůvodní druhy z Evropy vyhubit, tak ona se zeptala, jako co tady dělají teda Afričani jako nepůvodní druh. Výsledek byl ten, že má na krku žalobu, sněmovna ji teda nevydala, no ale teď čeká, jestli bude zvolená nebo nebude znova, jestli teda ty další 4 roky ta imunita zůstane nebo ne. Já si dovolím jenom lehce přinést alternativní názor k alternativnímu médiu, co se týká vlastně chápání situace a toho obrozenectví jako takového, protože obrozenectví přišlo po zhruba 300 letech nad vlády Habsburků. Tím, my jsme ještě tak dlouho neprohráli, máme teprve 30 let, takže já bych to spíš přirovnal k situaci, která byla v roce 1839 a 30 u nás. Sice tady ještě nevraždějí ordneři, ale ten tlak a ta politická situace je hodně, hodně podobná. A je to hodně podobné také tím, o co jde. Vlastně teď skutečně se láme budoucnost republiky, láme se budoucnost našich dětí. Nejenom z hlediska obrovského zadlužování státu, protože teď v tento moment jeden každý, jak tady sedíme, tak dlužíme Mezinárodnímu měnovému fondu 250 000. Pakliže projde rozpočet, který přehodili teda až po volbách na další parlament, tak to bude do konce roku 40 000 víc. Jenom abych vás potěšil takhle, co čeká vaše děti. Jo? Protože to samozřejmě se vztahuje i na mimina a prostě na všechno. Jeden každý z těch 10 milionů, co tady jsme. A teď samozřejmě je otázka, jaká bude budoucnost. Ta budoucnost může být právě ovlivněná informacemi, které jsou schopný přinášet alternativní média. Já jsem mluvil, je to asi 5-6 let zpátky s Monikou Piloni, to je Čechoitalka, která žije v Itálii, členka Ligy Severu, nebo Ligy teďko, a ona tak přišla za mnou a říkala, hele, já bych chtěla psát, ale nevím co, aby se to u vás četlo. Jsem říkal, Moniko, my nemáme skoro žádný informace o tom, co se děje v Itálii. Takže když budeš psát jenom o tom, co se děje u vás, o migraci, jaký jsou tam prostě aféry okolo toho, co se tam děje, tady budeš mít obrovský publikum, protože to jsou věci, které se nedostanou do těch médií. Takže fakt je, že ona potom se do toho zakousla, ona je taková hodně jako odhodlaná, zakousla, koupila si sledovací program na pozice lodí vystřel země moři, skutečně sledovala lodě těch neziskovek, jak se vždycky takhle napáskujou podél libijského pobřeží, pak se najednou strcnou na jedno místo a pak vypnou respondéry a zmizejí a za 3 dny se objeví na Sicílii. No. Tam vždycky prostě vyjeli migranti, zavolali si do odvoz, jo. Neziskovky je nabrali, odvezli je tam. A potom člověk začíná chápat ten obrovský rozměr toho, co vlastně se na tu Evropu chystá. A já, když chodím, tak si vzpomínám na slova Gerta Wilderse, který řekl před 7 lety na meetingu, který byl tady u nás, říkal, podívejte se, my jako západní Evropa jsme svůj boj o Evropu prohráli. Svojí hloupostí, naivitou, nabudřelostí, že jsme si mysleli, že se nemůže nic stát, ale vy, střední a východní Evropa, vy jste poslední zbytek Evropy, jako Evropy v tom smyslu evropanství, ve smyslu obyvatel, ve smyslu kultury, a jestli vy to prohrajete tady, tak je ta Evropa, kteří znali a vybudovali naši předkové, tak na ní můžeme zapomenout. A to má pravdu.
jinam západní Evropa, jak jsem měl možnost mluvit s lidmi z Německa, tak oni nám docela záviděli, že u nás ještě klidně večer může jít dáma taky nám, vrátí se večer sama po ulici, nic jí nestane. No, nemusí se bát. A ty informace, tady bylo zmíněno Slovensko. Všimněte si, že v médiích České televizi, kromě toho, že úřad Lasice za poslední měsíc a půl nebyl ani řádek, protože se tam děje. No, nejbližší stát, nejbližší národ. Neřkoli, že by tady mluvili o tom, jaký třeba má plány Kurz se svojí vládou ohledně migrace, ohledně zpevňování hranic. No. A já jsem včera v Událostech komentářích právě jsem měl diskuzi na téma migrace, na téma toho, co se děje na polsko-běloruských hranicích, jak tam staví. No ale no to jinak nejde. A August mi říkal, no a co když jako Poláci třeba nás požádají, aby jsme jí pomohli s těma migrantama. Jsem říkal, no tak tam pošle vojáky, které by pomohli. Ne, že je budem brát sem. Protože jako, ti Afgánci, ty si neumíte představit, protože jsou lidi z jiné galaxie. No a bez alternativních médií, které budou přinášet informace, které se nedostanou do těch veřejnoprávních, protože pořád se pořád zakrývá takovou tou mantrou, že má instrukce z Evropské unie o tom, jak má, má podávat zpravodajství, o čem má informovat a takový. Petr Dvořák, jo. Omlouvám se všem ostatním Dvořákům. Jo. A takže tím pádem se nedovídáme nic, dovídáme se o tom, kolik stříkačů bylo kde spotřebováno na, na očkování, ale o tom, že zavřeli šéfa policie na Slovensku, jsme se nedověděli. Jo. A takže ta role těch paralelních médií v tom, že přináší informace, které se jinak nedostanou, strašně důležitá. A jak přesně říkal Petr Hampl, je důležitý, aby ta objektivní novinařina, kterou vlastně tato alternativní média reprezentují, protože ty hlavní veřejnoprávní, tak tam se o nějaký novinařině nedá mluvit. Na mýho mládí tak novinařina byla považovaná za noblesní řemeslo. Byla ideologická, jak říkal přesně Petr, pravda, ale ti lidi uměli česky, uměli stylistiku, gramatiku, byli schopni prostě informace si poskládat, najít. Dneska mě přibližně dělá novinařinu kde kdo, těch médií prostě a čím, čím skandálnější nějaký záležitosti najde, tak tím se považuje jako za lepšího. Samozřejmě tragédie, protože já si nesmírně vážím lidí, jako je Vláďa Kapal, jako je pan doktor David a Petr Hájek a prostě všech lidí, kteří mají tato média, jsem strašně rád, že dochází k určité synergii, že dochází k tomu, že ta média slouží tomu, aby se vytvořila informační platforma vlastně pro lidi, kteří chtějí vědět, co se tady děje. A protože klasický příklad, já si chystám takový překladový slovník těch výrazů, které se používají v Evropské unii. Já tím říkám Eurospeak, to podle Orwella, to měl Newspeak a máme Eurospeak. Ale aby bylo jasné, že prostě ty krásné fráze, které oni používají, prostě co vlastně skrývají a obsah. No a tam právě jako svoboda slova vychází z té známé Fordovy reklamní poučky u těch barvách. Si můžete vybrat, jakou barvu budete chtít, když budete chtít černou. Tak svoboda slova je taky taková, můžete říkat, co chcete, pak když chcete říkat to, co vám dovolí. A ta média jsou skutečně nenahraditelná. A neumím si představit, kde bychom z nich byli. A navíc, když si uvědomíme, že jsou to lidi, kteří to dělají z pocitu vlastenectví, to dělají lidi z pocitu toho, že jsou přesvědčení, že prostě musíme dělat, že se rozhlédneme kolem sebe, tak zjistíme, že věkový průměr nás všech je poměrně někde mezi rašelinou a hnědým uhlím. A promiňte, já jsem geolog, počítal těhle termíny. A vědomme si, že my jsme ti poslední, protože za náma v podstatě už dohromady nikdo nejde. Vyjevují se mládežnické organizace,
organizace Odchod, mladí SPDáci, a nebo byla tady Generation Identity, ale to jsou prostě jako velmi, velmi slabé nebo počátky určitého uvědomění té mladé generace. Ale ta zeď, vlastně ta odporu proti tomu mainstream, proti té informační bariéře, proti té demagogii a propagandě, protože mass media už dávno nejsou novinaření, to je propaganda, tak naše generace je prostě důležitá v tom, že jsme ti, kteří umějí číst mezi řádkama. No, nás prostě našeho mládí krmili nějakou propagandou, kterou na druhou stranu vyvážili, že jsme měli velmi slušné vzdělání. Ale současně jsme se učili číst mezi řádkama opravdu. Dneska, když se bavíte s mladýma lidma, oni tohle se už neumějí. Oni to spíš nečtou vůbec. A zase prostě ta média, ta nezávislá paralelní média, já jsem mluvil, asi jsem mluvil příliš dlouho, já jsem si nepřipravil teda žádnou řeč, jenom tak, co mě napadlo cestou, když jsem trčel tamhle úplně prus v záspě. Ale jsem strašně rád, že tady můžu být, jsem strašně rád, že vás můžu pozdravit a samozřejmě těm, kteří mě podpoří ve volbách, budu vděčný a zavázaný, protože jsem napsal ty svoji knížce, taky jsem napsal jednu knížku, to je jednu, ale to se pustou. Tak já sice jdu z kůží na trh, ale prostě bez vás to nedám. Takže v tomhle já věřím, že jsme všichni na jedné lodi a na rozdíl od mainstreamu, který byl přirovnávaný tomu, když si tak se potápí Titanic a oni diskutují, jestli záchranný čluny mají být kuřácký nebo nekuřácký. Jo? Tak my říkáme, jdeme do bouře, tak všichni musí k pádlům a veslovat. A já vám děkuji za pozornost a přeji vám všechno dobré. No, jak pan komisar mluvil o té mladé generaci, tak je jí dostý to, já jsem učila asi 10 let reální akademii a pak na filmové akademii a sledovala jsem ten postupný výpadek rok od roku, jak mi tam chodili čím dál méně vzdělaní studenti, protože byli třeba méně talentovaní, to je druhá věc, ale oni neměli základní vzdělání, přestože všichni měli maturitu. A ani neměli vlastně ideál, proč vyprávět lidem příběhy. Oni chtěli být slavní, úspěšní a mít hodně peněz. A to není dobrý motiv pro to vytvářet umění, aspoň od mého hlediska. Takže nakonec jsem v letech to vzdala a už neučím. Ale mám péči vnučku, takže si to vynahrazuju tím, že tu malou mladou dušičku trochu formuju. Myslím si, že není věc tak beznadějná, protože někdy opravdu je jedna generace přeskočená, která je ztracená, zmatená, obětovaná a pak ta další generace je opět silná. My, ta moje generace, která dospívala v dobách kdysi Pražského jara, tak to byla velice silná. Když mnozí emigrovali, tak byl právě zahroucený tak ideálu. Ale možná potěším tady pana kolegu Frantu ze Sputniku, který tady sedí s námi, když jsem si vzpomněla, když tady Petr mluvil o té ideologii. Takže před několika lety Vladimír Putin řekl, naší ideologií je vlastenectví, což je v jedné větě vyjádřená naděje, čím se tak velký národ nebo tak velká země, protože je mnoho národů, může na jakém tématu se může semknout. Já jsem kdysi jako většina z mé generace měla takový odpor k Rusku nebo Sovětskému svazu a je zajímavé, jak člověk v průběhu života vidí věci v jiných souvislostech a je
schopen odpustit, protože si uvědomuje, že viníkem není národ, ale pár lidí, kteří o něčem rozhodlo. A takže jsem od té doby po roce 90 byla asi pětkrát v Rusku a psala jsem o tam i reportáže. A vždycky mě překvapovalo, když třeba i členové mé rodiny říkali, no do Moskvy bych nejela nikdy. Což je taková divná věta, že člověk neměl se na vlastní oči jet, podívat někam, aby si ověřil, jestli to, co nám říkají v televizi, je pravda. Což většinou není pravda. Já vlastně jsem začínala psát rovnou do samizdatu, protože jsem byla zakázaná dřív, než jsem ještě psala jako po otci dědičně. A teď v této fázi života opět píšu pro samizdat. Takže to je taková jako kruhová reportáž. Člověk někdo začne, tak projde tím životem a končí vlastně v tom výchozím bodě. Což není úplně špatné z hlediska jedince a jeho charakteru, ale jinak si myslím, že mezi tím samizdatem, který jsme dělali v době minulého režimu a dnešními možnostmi technickými je obrovský rozdíl, protože tehdy jsme byli odkázáni na práci písařek, které měly k dispozici elektrický psací stroj, tam se vešlo 10 kopií jednoho výtisku, takže i noviny, časopisy se dělaly zpočátku takto a teprve v druhé polovině 80. let, když začínaly Lidové noviny, tak už byl k dispozici první počítač. A z nich 8 knih v samizdatu pouze kniha o Janu Palachovi už byla rozmnožovaná na počítači, takže neměla 11 výtisků, ale 300. A to mě připadalo neuvěřitelné, že mám náklad 300 kusů. A jak je to všechno, jo, jak se to mění a dneska, kde máme každý ten počítač a naučili jsme se ten internet, pro někoho to bylo obtížnější, někdo má ten talent nějak daný, tak máme vlastně možnost se dovídat to, co potřebujeme, ale přitom ti mladí lidé, kteří jsou technicky nejzdatnější, to vůbec nevyužívají ve velké většině. Oni tam hledají zábavu na tom internetu. Oni tam nehledají, oni nejsou hledači. Oni prostě si tam tráví to odpoledne nějak. Ale když pak jim, ale nejsou nepoučitelní, což jim na vlastní kůži u mého syna, že, který je dokonce ajťák, když jsem ho navedla trošku na tu Novou republiku, tak už to čte denně. Poslouchám Svobodné rádio. Je prostě úplně in. Akorát nemám tu odvahu se zapojit, protože má zaměstnavatele. A to je nějaká firma, že? A on si nemůže dovolit přijít o tu práci. Takže to je problém těch mladých, kteří hledají uplatnění a obživu a chtějí si založit rodinu třeba. Oni k té odvaze nemají podmínky. No? Já neříkám, že my jsme je měli v minulém režimu. Já jsem uživala jako uklizečka 3 děti. A to jsem měla malinké honoráře občas, když mi něco vyšlo. U Škvoreckého, tak to bylo za román 300 kanadských dolarů, to není tolik, že, když to píšete 2 roky. A dneska je to složitě, oni drží na krátko na těch obojcích právě existenčních, takže tím víc si vážím třeba pana Gregora, který vystupoval nám v debatě, i v Příčovech byl v té poslední panelové debatě, a všech těchto mladých lidí, protože u nich to je, každý nastupuje jako 10krát víc než my kdysi, protože potřebuje daleko větší tu odvahu a rozhled a mnohdy to dělá i proti vůli rodiny nebo sourozenců. Všimněme si, jak je
jaká je tady snaha o atomizaci té společnosti, jak to jde, to rozdělování napříč rodinama. Opět, já mám dvě sestry a obě velmi topku, což je pro mě jako nejhorší váhno, které tady existuje. A člověk, a byli ale v emigraci, oni prostě žili v Německu a v Rakousku, takže už to nejsou Češky. Vlastně smýšlením, protože už mají v sobě pocit, jakože patřili nějaké vyšší společnosti, což je samozřejmě bludný pocit, ale mluvím moc dlouho. Já teď bych navrhovala, pokud nechce třeba Ivan Votava říct pár slov, který dělá skvělé pořady na Svobodném rádiu, tváří se velmi nadšeně, takže asi nechce, ale pojď, Ivane. A pak bychom už udělali debatu, kdyby budete klást otázky a kdo z nás bude schopen odpovídat, tak to zkusí. Já jedině, že budeš klást otázky a budu odpovídat. Vážení přátelé, já vám děkuji za pozornost. Já o čem mám mluvit, když všichni přede mnou už všechno řekli, že jo? Já se akorát přebírám v tom, co mě zase napadne za pitomost, abych udělal nějaký ten nekorektní fejeton, protože všichni, prostě všichni v té politice se berou strašně vážně a mě to prostě vadí. Takže já se snažím koukat se na to trošičku s nadhledem a proto vzniká to, co vzniká. A vlastně děkuju Lence, která mě zatáhla, respektive kontaktovala na Vladimíra a já jsem mohl začít dělat ty fejetony a pak takový ty ostatní věci, které tam dělám. Mimochodem, kdo z vás poslouchá Svobodný rádio, tak toho bych chtěl upozornit na to, že připravuju, až skončí teď ten Starikov, to ten Hitler, nebo kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina a skončí ty populární věci od Farkase, tak jsem dostal svolení ke čtení z knížky Tomáše Kašpara, která se zove Očkování, hrozba nebo záchrana. A mohu říct, že to tedy velmi výživné, kdo to nezná, tak to je velmi zajímavé. No a potom něco o tom, když se třeba mluví v souvislosti se sovětskou armádou nebo s ruskou armádou nebo s rudou armádou, že když táhla teda Evropou, tak znásilnila každýho, kdo prostě se jí mocnul v cestě. Tak bych chtěl upozornit na to, že jsem získal i svolení ke čtení z knížky Louis Robertsové Pálka a chtíč, která pojednává o americké armádě ve Francii v momentu, kdy začala osvobození, okupaci vlastně Francie, a to je teda taky síla. Jo, takže takovéhle věci, a já pak dělám ty monitory, tam se snažím teda najít něco nebo dát do toho něco, co normálně se neobjevuje, co se třeba neobjeví, proto taky nepoužívám Novou republiku, respektive používám ji jako inspiraci, aby mě navedla někam. Jo, ale citace z ní mi připadá nošením dříví do lesa, do Aten, že jo, takže se snažím hledat úplně někde jinde a navíc se snažím do toho dát i trochu humoru. Takže asi takhle já děkuju těm, co to poslouchají a děkuju vám, že jste mě tu chvíli poslouchali. Mějte se krásně. Před několika dny jsem byla u Ivana Votavy a jeho paní na návštěvě v Litoměřicích a seděli jsme v obýváku a tam má velikánskou knihovnu přes celou zeď a viděla jsem, že tam má stejné knihy jako já. Ty staré, že z 60. let, a některé jsem zdědila po tátovi, který měl hodně knih. A jak je to skvělé, když lidi četli stejné věci. Protože pak jim stačí pár narážek v tom hovoru a už ví, co ten druhý myslí. Když to dneska už to nefunguje, protože čtou málo a rozhodně ne, že by napříč společnosti byla známá jedna kniha nebo jeden autor. Pro mě Petra Hampla, toho znají každý skoro dneska už. Ale jinak jako v dobách mého mládí
ve čtvrtek jsme opravdu stáli tu frontu, když vyšel nový Hemingway. Už po smrti vyšly ostrovy uprostřed proudu. Já jsem cítila takové štěstí, že ještě jedna kniha od tohohle už uzavřeného autora, a to dneska vůbec si myslím neexistuje, to je ten pocit, jako dorozumívat se přes tu literaturu šel. Takže pojďme teď tedy udělat tu debatu, samozřejmě konzumujte dál, já si taky dám něco dobrého a přitom budu vám nosit ten mikrofon, kdo se bude chtít na něco zeptat a pak vždycky někdo z nás, redakce nebo hostů, a nebo i publika, nebo i vás, protože všichni jsme tady jedna krevní skupina, myslím, bude chtít odpovídat. Takže má někdo nějaký úvodní dotaz? Tamhle pán. Dobrý den, nebude to snad ani jako dotaz, ale chtěl jsem poděkovat paní Procházkové protiválečné bojovnici, vypadá to z pohledu těch, co jsme takzvaně bojovali proti těm kapitalistickým válkám směšné, ale když vidíme, že dneska se naše armáda staví po boku ve světě, vlastně se stala stejnými okupanty, jako jsme nadávali 68. vojákům Varšavské smlouvy. Chtěl jsem poděkovat panu Davidovi, protože my bychom se vlastně ani nedozvěděli, jaké hrůzy se na nás chystají řídit z Evropské unie a že to není to, co jsme si mysleli, ten krásný západ, který už dávno neexistuje. K těm vojákům ještě, co tady jsem řekl, paní Procházková, protiválečná aktivistka. Včera jsem seděl s několika hasiči a shodli jsme se na tom, že zneužití složky hasičského záchranného sboru, která čítá 7 000 lidí v celé České republice, panem Hamáčkem a bývalým ředitelem zase Rybou, je něco neuvěřitelného. 7 000 hasičů rok a půl vykládalo letadla, rozváželo testy, pomáhalo v nemocnicích, štouralo lidem do nosu. 25 000 vojáků české armády se kopalo takzvaně, víte kam. Naše slavná chemická brigáda z Liberce, tak slavná po celém světě, kde byla za té údajné pandemie. Naše slavná tajná vojenská nemocnice v Tetíně nebyla ani otevřena. Prostě takové zneužití jedné složky našeho integrovaného záchranného systému je něco tak neuvěřitelného, že by slavný pan Hamáček měl za to jít před soud nebo do blázince. Ale chtěl bych to uzavřít. Děkuju panu doktorovi Davidovi, děkuju paní Lence Procházkové. Možná naposled jeden dotaz na pana poslance Kubzu. Jak se stalo, že jste až na čtvrtém místě kandidátky? Děkuju. No, původně jsem tam nebyl vůbec. A jak se to stalo? Já jsem přesvědčen, že to bylo za prvé díky zase Vladovi Kapalovi, který mě velmi podpořil na Svobodném rádiu, protože ten tam to mě pral naprosto nemilosrdně. A také spousta lidí mě posílala dotazy, co se děje. Jsem popravdě říkal, že netuším, protože to jsou informace, které se ke mně nedostaly. Ale že udělají dobře, když napíšou Tomiovi a zeptají se ho. No tak mu chodili prostě desítky mailů každý den, kde je Kobza, když nebude Kobza, nebudu volit SPD a podobně. A tak se to asi stalo. Děkuji za dotaz. Ještě Vlad. Já vám řeknu, jak to úplně bylo, jo. Protože já mám Tomio Okamuru, je to kamarád, mám ho rád, známe se strašně dlouho. Ale on má jednu velkou chybu. On věří moc a moc lidem, kteří mu nechtějí kliky. A tak se stalo, že Jirku Kobzu, kterýho já považuji a říkám o tom,
i v rádiu velice často, ho považuji za jednoho z nejlepších poslanců a vůbec členů SPD, takže ho pražská organizace nedala na kandidátku vůbec. Ono to není první díl. Je tady pan doktor Fána, kterému se to stalo taky, teď tady není momentálně. A když jsem se to dozvěděl, tak po pořadu jsme se Soňou Zikmundovou, když u nás sedí vždycky to bylo, tak jsme se do něj strašlivým způsobem pustili. My jsme se tam pohádali. A já jsem opravdu říkal, že udělám všechno proto, abych jsme Jirku Kobzu na tu kandidátku aspoň dostali. Dopadlo to tak, že jsem udělal opravdu velkou akci, když nás poslouchají 10 000 lidí, tak jsem říkal, pište co nejvíc mailu, že tam chcete Kobzu, ať to taky vidějí. No a dokonce se do mě pustil v podle toho Okamura, lidi, co se slyšeli, tak mě ptají zapravdu. No a já jsem ho tam zkrátka utřel, protože já si neberu servítky před nikým. No a protože jsme opravdu hodně poslouchaný médium, tak ten postoj Svobodného rádia je velmi důležitý. Uvědomte si, že nás poslouchá za měsíc okolo 500 000 lidí. Na to jsou statistiky. No a tak se nám bylo slíbeno, že Jirka Kobza, protože to je opravdu náš dlouholetý kamarád, takže se dostal aspoň do čtvrtého místa. A hned jsem říkal v rádiu, a Soňa Zikmundová to říká, tak všichni, kdo jsme ze Středočeského kraje a máme to blízko do Prahy, vezměme si, prosím vás, voličské průkazy, zajeďme 8.9. do Prahy a volme Jirku Kobzu, to znamená číslo 4, kroužkujme jenom jediného. Čím víc kroužků, tím to rozmělení. A to by byl čert v tom, aby jsme tam toho Jirku nedostali. Pani Věro, děkuji moc. Je to zavazující, až běhám ráz po zádech teda z toho, protože já, když jsem se rozhodl, že půjdu do politiky, lidi se mě ptali, jako co mě k tomu vedlo, tak jsem se přiznal, že mě k tomu vedlo zoufalství z toho, co se tady děje. A jako pro vrcholovou politiku já mám jeden velký handicap. Já jsem chudej a počestný a nic na mě nemají. Takže člověk, který je nevydíratelný, tak by se musel něco vymyslet, jako na paroubka, něco takový, kopírovat něco do počítače. Ale takovýhle člověk je nebezpečný, protože ohrožuje ty zavedený penězovody, ohrožuje prostě ty zavedený vazby a najednou říká, moment, my jsme tady proto, aby jsme sloužili těm, kteří nás volejí, kteří nám dali důvěru, my máme nějaký program a my tady nejsme od toho, aby jsme leštěli kliky korporací a přemýšleli, jestli když odsouhlasíme, že minulá vláda odsouhlasila osvobození zahraničních dividend od daně z příjmu, tak jako jsem říkal, tak takovýhle věci prostě já jako pro ně ruku nezvednu. Jo. A samozřejmě to potom vyvolává i určitý pochybnosti o tom, jako koho tam vlastně by chtěli pomáhat. A když se podíváte na skladbu lidí, kteří jsou tam v takovém tom bloku, který si mluví proč, říká demokratický, jo, když to nemá s demokracií skutečnou vůbec nic společného, tak najednou zjistíte, že to jsou lidi, kteří uvažují úplně jinak, kteří jsou někde jinde. A paní Procházková třeba topku nazvala velmi, velmi výstižně a se s tím plně ztotožňuju, protože to, co tam předvádějí její členové, to je neskutečný, jakým způsobem prostě oni blokují sněmovnu. Tam zůstalo 300 zákonů, které jsou důležité a které se nedostaly na jednání, protože tento blok využil toho, že tam je 6 partají, každá partaj má 2 přednostní práva, které tam můžou zvanit ráno do večera, můžou si brát pauzy dvouhodinový, takže když se jednalo třeba o dovolení Rady České televize, jo, no, prostě vyběhli všichni od Pirátů až po ODSku, všichni si vzali dvouhodinový pauzy. Jo. To znamená, že to akorát pokryli do toho dalšího jednacího dne. A sice jim tam bylo nabídnuto, že teda se přijdeme podívat, jak se ty 2 hodiny ráno
raději, když si brali tu pauzu na poradu klubu, ale samozřejmě k tomu nedošlo. Takže já mám vizi samostatného a soběstačného státu, kde budou lidi, kteří se budou vládnout sami. A mám vizi, že naše armáda bude sloužit obraně státu a obraně národa. Že to nebude, konec konců ten Afghánistán to ukázal v plné nahotě, jak špatný nápad byl přebudovat naši armádu, respektive rozkrást naši armádu a vybudovat kapesní expediční sbor, který slouží v podstatě americkým dobrodružstvím jenom k tomu, že tím, že je tam druhá vlajka, tak už to má takový ten punc, že to je mezinárodní akce. No. A paní Procházková tady mluvila o tom kruhu dějin. Já se s tím plně ztotožňuji, protože jsem zjistil, mě je 65, už jsem to taky viděl, jsem zjistil, že to život nikam nevede. On se točí v kruhu a otázka je, jako kdo je schopný se z těch zkušeností poučit a kdo ne. A ten Afghánistán třeba ten je naprosto úžasný příklad, protože co se týče Západu, tak Západ je na tom hůř, než byl před těma 19 lety. No. Jedinej, kdo se dostal někam dál, je Talibán, který je teď perfektně vyzbrojený. Včera jsem koukal na Al Jazeeru a tam bylo přiznal z ministerstva obrany amerického, že tam nechali materiál za 80 miliard dolarů. No. Což když vemete, že celý nadstátní majetek Afghánistánu je 7 miliard dolarů. No. Takže oni jsou teď perfektně vyzbrojení. Já jsem se ptal jako několikrát jako v médiích, jsem se ptal, jak je to možný každý voják, a co jsme tady starší, tak jsme byli všichni na vojně. Víš, že když se od někud ustupuje a necháváte materiál, který nemůžete vzít sebou, tak ten musí schořet nebo vyletět do vzduchu. Ale oni jim to snad ještě umyli. Jo. A tak... Já taky ne. Ale fakt je, že těch 70 miliard korun, který stálo naše vojenská účast, tak se za tu dobu jako mohli použít na něco daleko dalecko intenzivnějšího. Jenomže, víte, a zase díky alternativním nebo paralelním médiím, já jsem zjistil, že tady neprojdou věci, které se nedají ukrást. Můžete mít sebelepší penzijní reformu třeba. My máme rozpracovanou penzijní reformu podle závěru Potůčkové komise, která vychází z toho, že člověk má mít děti, které mu budou vlastně vydělávat na jeho důchod, a člověk, který nemá děti, tak prostě má odvádět do státního rozpočtu adekvátní část, která vlastně bude sloužit jako zase pro důchod těch, který ty děti nemají. No a jemu budou platit zase důchod ty bezdětní potom, až on bude starý. No prostě je to celý výměný tak, aby se podpořila populace, aby se podpořilo rodičovství, aby prostě lidi měli děti. Já mám 4 vnuky. A jenomže problém je ten, že tenhle systém funguje tak, že akorát jeden úředník sedí u počítače a píše, dobře, vy máte 2 děti, 3 děti, takže máte slevu na daních, neodvádíte nic, vy nemáte žádný děti, odvádíte poplatky, já nevím, 600 tisíce se počítá na dítě, aby se to vyrovnalo, tak to má být asi 2,6 na ženu, takže dobře, tak když nemá děti, tak bude dávat, já nevím, 13 tisíc. Takže když se nestará o děti, tak má zase víc času na kariéru a vydělává víc peněz. To je prostě elementární úvaha. Ale tam nejsou žádné hotové peníze, které by šly do nějakých fondů, které by se dali vytunelovat, které by se dali zbankrotovat, které by se dali 4x převést do nějakých dalších fondů a pak to zmizí v nějakým chaosu prostě administrativy. Prostě nemá šanci projít. No. Že ti lidi, kteří na tom sedějí, jako dívejte se, kolik stavíme dálnic a jak je stavíme draho. No. Takže je toho prostě moc, co se tady děje, co by se tady dít nemělo. Pak je ten, zase ani Procházková, že se do ní takhle trefují pořád, to tady řekla naprosto precizně to v souvislosti s úpadkem školství. A já si vzpomínám, když jsem se vrátil do Čech, v roce 92, tak jsem potom začal pracovat pro jednu rektorskou firmu. A v té době běžela diskuze,
jestli ve školách se má učit etika. A velkému překvapení, jak, co dělali ten průzkum, tak se zjistilo, že rodiče byli proti. Protože jejich argument byl ten, že když ty děti budou učit, že se má nekrást a nelhát, tak to vychovávali mě, takže to budou mít v životě těžký. No, když to sebestředný, bezohledný jedinec s ostrýma loktama to někam dotáhne, prosadí se prostě a bude mít lepší život. Což jako v ten daný moment jako mě vyděsilo, protože jsem si uvědomil, jakým směrem ta společnost jde, jakým směrem vychovává svoje děti. Když už je to 30 let, už v podstatě jako je to jedna plnohodnotná generace. A taky víte, že ten tlak té propagandy ve školách, protože jak tady bylo řečeno o tom dějepisu, tak ti učitelé kolikrát ani nevědí, jak to mají učit, nebo o čem mají učit. No. Protože otázka národa, otázka sebeurčení národa, otázka toho, že vlastně České království sice kdysi sahalo od Baltu až po Jadrán, jo, pak jsme prohráli jednu blbou bitvu a měli jsme zase na 300 let vystaráno, ale přesto všechno jsou to dějiny, jsou to naše hrdinové a to přijde nějaký bývalý prezident a začne tvrdit o blbých náladách a čekáčkovství a že jsme všichni stabilní. Tak to je pro mě nepřijatelný a snažím se s tím něco dělat. A výsledek je, že když mám dělat nějakou přednášku na škole, nějaký se tam dohodnu, tak během dvou dnů řediteli zavolá místní pirátský radní z okresu a řekne, řediteli, jestli chceš být ještě ředitel, tak žádnej kopze, žádný SPR, žádná přednáška. A tak to je, protože já vím, že jsem dělal seminář o pronásledování křesťanů v 21. století. Mě hnulo žlučí to, že v momentě, kdy celý svět byl auf, jak říkala moje maminka, z toho, jak na Novém Zélandu vystříleli tu mešitu, tak bez neštěk o tom, že ve stejném týdnu vystříleli dvě křesťanské vesnice v Nigérii do posledního batoletu. A jsem potom zakoupil jednu neziskovku, která se tím zabývá, vlastně zjistil jsem ty statistiky, že jenom v tom roce 19, že bylo 6,5 tisíce lidí povražděných čistě z náboženských důvodů, že byli křesťani. Jsem říkal, k tomu uděláme seminář, aby se to nějakým způsobem rozebralo. A vstoupili na ty speakery, protože jsem měl pozvánku, tam byly uvedení speakery, kteří tam měli tam být ty lidi z vysoké školy teologické z anglické fakulty. No a jsem zjistil, jsem našel na internetu, jak pirátský tiskový oddělení svolává svoje lidi, aby ty speakery, aby je vzali do presu přes akademický senát, aby jim vyhrožovali, že prostě vyhodí, že přijdou o místo a takový, aby ten seminář jako takový znemožnili. Vlastně, co mají piráti proti křesťanům nebo proti tomu, se přizná, že prostě křesťany jsou na tom hůř než muslimové. Všichni brečí na tím, jak jsou tlačování muslimové, tak křesťany to taky nemají jednoduché. A opravdu dva speakery mi to položili. Takže ten tlak, jak se byla paní Procházková, o tom, že lidi jsou zejména ti mladší, jsou vázaní ztrátou zaměstnání, dehonestací, nějakou ostrakizací přímo. Jsem omlouval, že mluvím dlouho, ale já to mám na srdci hodně. Já jsem měl možnost diskutovat s lidma z Německa, jak z západního, tak z východního. Když mluvíte s lidma ze západního Německa, já jsem mluvil s Palcema a ptal jsem se jich, jak to vypadá u nich s migrací. A oni říkali, no, asi bude pršet a jenom aby nefoukalo a máte to tady moc hezký a takový, prostě se báli o té migraci jenom pomyslet. No, protože věděli, že kdo se o tom vyjádří, tak to prostě ta společnost zavrhne, že on ty ubohý uprchlíky prostě nechce je podporovat, odsuzuje. A jako není lidský, jo, a takový. A lidi z východního Německa, kteří jsou zvyklí z minulého režimu, ty starší,
prostě tam oblbovali, byli pod propagandou a takový a naučili se přesně, jak jsem říkal před chvílí, číst mezi těma řádkama. Tak s tím byli hned hotoví, ty věděli přesně, která bije a jako, taky konec konců, že jo, Pegida a FD je nejsilnější do bývalým východním Německu. A my máme před sebou obrovský úkol, jestli chceme tenhle národ zachránit, aby zůstal takový, jako je. Protože znáte asi Kalergiho teorii o výměně evropského národa. Chci přiznat, že já jsem ji považoval za tak natolik šílenou, že jsem tomu nevěřil. Jo. A nevěřil jsem tomu do té doby, než jsem ve Štrasburku na Radě Evropy ve foaje jsem narazil na Kalergiho bustu. A zjistil jsem, že existuje Kalergiho cena. Jejíž nositelkou je Merkelová. No, pořádek. Vlastně na nás chystají, jo, tak to v podstatě, já akorát jsem říkal, ta první migrační vlna, to bylo zahřívací kolo. Oni potřebovali zjistit, co unesou transitní země, co v tom západě, teda tam lidi splopí uši a řeknou ano, jo, musíme jim pomáhat a musíme prostě se obětovat a když nám něco ukradnou, tak co můžeme dělat, no tamhle přepadli, zabili nějakou babičku, no ale kdo ví, který z nich to bylo, oni jsou všichni černý, se snaží jako souvat, no, to byla ta příšerná scéna, znásilnili a její otec, když se vidí, kdo to udělá, tak prohlásil, že byl všechno frustrovaný chudák a že se na něj vlastně ani nezlobí. A teď naráží tato teorie na středněevropské a východní státy, kde si dělají, co chtějí, tak najednou prostě si tupnou a řeknou, my je tady nechce. Spát a podobně. Jo. No, začali teďko přivezli 170 Afgánců v podstatě bez jakýchkoliv řízení a teďko tvrdí, že budou posílat potom někam jinam, že tady nezůstanou u nás, ale červěř Hamáškovi. No. Protože oni se budou pořád snažit dostat sem další a další, protože ten plán pořád jde. A když se podíváte na veřejný zdroje, kdo jsou členové Aspen institutu, kdo jsou Ackermann Stiftung, jo, kdo spolupracují se sudeťákem a takový, najednou zjistíte, jo, a ještě Kalergiho, pan Evropská unie, jo, najednou zjistíte, že se to všechno propojuje, že to do sebe zapadá jako zubený kolo převodovce. Jo. Třeba ta Kalergiho, pan Evropská unie, je Petr Fiala, předseda ODS, že byl šéfem Moravské větve, posl ze sudeťáku, ten je šéfem Bavorské větve, jo, teďko do toho jsou sociální, že tam jezdila ministrině jejich, KDU, Bělobrádek s Hermanem, tam byly pečení vaření. Ten Petříček ještě tam poslal dokonce velvyslance, aby tam přednesl zkavici, což jako taky mě omejvali jako bývalýho diplomata, protože jsem říkal, co má pro boha velvyslanec, co dělat na srazu nějakého obsporního spolku. Velvyslanec je partner prezidenta, vlády, ministrů. A najednou prostě zjistíte, že skutečně ten stát a ten národ, že je ohrožení. To, co se nepodařilo násilí během německé okupace, přes ochranu životního prostředí, já tomu říkám, že zelená sebevražda, protože když nás uvede k tomu, že si zničíme průmysl, dopravu a energetiku, tady nic nezůstane. A že opravdu, takže jsem chtěl říct, že prostě já jsem myslel, že to půjde rychleji. Říkal jsem včera ministrovi Zaorálkovi, jak to se pospěli v české televizi, když jsme odcházeli, tak jsem říkal, víte, pan der Leyenová mě těžce zklamala. On mi vytřeštěl oči a říkal, vy jste od ní něco čekal. Jsem říkal, no, čekal. Říkal, a co? Říkal, no, podívejte se, ona rozvrátila Bundeswehr během 2 let, tak jsem doufal, že s tou Evropskou unií to nepotrvá tak dlouho. No. A podívejte se, co se děje.
Já zavřu svou dlouhou řeč, omlouvám se. Já mám takový moto, co se týká Evropské unie. Pořád se mi to potvrzuje, že to opravdu platí. Že nic není dostatečně šíleného nebo uchylného, aby to v EU neprošlo. Já vám děkuji. Vážení a milí posluchači, Svobodné rádio končí s přenosem z Berouna setkání povstanců, podporovatelů, příznivců Nové republiky. Doufám, že tento přenos byl pro vás zážitkem, i když na druhé straně musím konstatovat, že vzhledem k prostředí, to znamená vysíláme z hospody, byl tento přenos rušený. A moc nás to mrzí, ale skutečně jsme udělali maximum pro to, aby ten přenos byl maximálně pro vás poslouchatelný. Takže od nás ze Svobodného rádia je to pomalu všechno. Já ještě předám mikrofon Vladimíru Kapalovi, aby se s vámi rozloučil. Vážení přátelé, já bych chtěl jenom vysvětlit, proč nebyly vstupy, které byly z příčov, protože tady to nebylo možné. Tady ty jednotliví řečníci hovořili tak, že to nedalo se udělat ten přenos tak, abychom mohli udělat ty vstupy. Takže se omlouváme a uvidíme na dalších akcích, jestli to bude lepší. To bylo ode mě taky všechno, se s váma loučím a přeji vám krásnou sobotu. Já ti děkuji, Vladimíre, a předávám mikrofon do studia Kladno Martinovi. Martine? Ano, slyšíme se perfektně, takže já bych to také ukončil, poděkoval bych za poslechovost, no a případné nedostatky v záznamu se pokusíme opravit. Přejeme vám příjemný zbytek soboty a i zítřejšího dne neděle, abyste si tento víkend, vlastně poslední prázdninový, užili. Mějte se fajn a brzy naslyšenou. Děkujeme moc a naslyšenou. Ti dva važci ti nám dali, kam až to došlo. Palice nám poplan dali a že jim to šlo. Pravda, láska zvítězí nad lží a nenávistí, dobro nad zlem prorokoval Vašek první. Buďte si jisti, blahobyt a prosperita, to není problém. Pletl hlavy Vašek druhý, když za ním půjdem. Všechno, co si račte přát, nikdo nemůže vám dát, jenom já skrze moje modré ptáky, trhu a parád. Pak to přišlo, dostali jsme pěkně na zobák. Ti se o nás postarali, dobře víme jak. Stála se věc nemilá, chybička se vloudila, fatální žvás, ty sliby, keci, cinty, realita odkryla. O nás by se staral jiný, tak jsme to chtěli. Nadávejme sami sobě, že jsme v prdeli. I Naninka dobře ví, nezasadíš, tak není, je to selka, nezaleješ, nepohnojíš, nemáš lupení. Žádná strana, žádný Vašek, žádné galeje, žádné stádo, žádný pasák, naše naděje. Od piva a od pele zvedněme své prdele, okamžitě braňme statky, děti, vnuky, sebe, přátelé.